Tak kamera, klapka, akce, let's go. Nějaký ten začátek, víš co? A takhle, jakože halo, vítejte v druhé části, jo. Halo, tady Impulzovi. Právě poslouchám Evropu 2. Já se podívám na ty otázečky, které mám nějaký. No, s vámi. 14555, to není můj kód. Mě hrozně baví dělat, že jsem cizinec a dělat si prostě prdel lidí. Jakože v Česku, že jsem Slovák prostě a dělám prostě, protože tím, že já mám v podstatě, z mojí slovenštiny nepoznáš, že jsem Čech. Z mojí slovenštiny si myslíš, že jsem Slovák, když začnu prostě mluvit na tebe slovenský, tak si řekneš, a Slovák. Není to prostě poznat vůbec, ani moji kamarádi ze Slovenska nepoznali, že jsem Čech, dokud jsem prostě jim to neřekl. No. Takže já prostě, třeba jsem přišel do Elektra, že mi taťka řekl, že kup tam ten mixer do kuchyni. Tak já jsem tam přišel a tak jsem mu prostě vysvětlil situaci slovenský, že prostě chci tady to mixer, tady to. Oni, že dobré, tak zaplatíte a já kartou a okay. A teďka to bylo přes 5 Kč a ty tam musí zadávat PIN. No. Tak já tam pípnu a Borka, že tam musíte ještě zadat PIN a já, že který ten PIN, že ten 6783 alebo který? A on říká, že prostě proč mi říkáš svůj PIN? A já opět jsem si z něj udělal takový jako humor, no. A rozhodně to baví, tady chci prostě hlubost. Prostě. Jo, a mě obecně, a třeba lidi mě za tohle hrozně píčujou, jakože když se třeba bavím s prodavačkama a úplně si s nimi jako dělám standy a jako s různýma takovýma lidma v buse a takhle, jako jsem takový přehnaně přátelský a baví mě to, tak lidi vždycky úplně stydím se. Mě to je to hrozně super, mimochodem jsem byl nedávno v Albertu na toho náměstí. Tam je ta... A potkal jsem tam tu klasickou prodavačku, kterou jsem tam potkal. Tam je ta tu stavu blondýna, která si strašně ráda povídá s lidma, ale ona hrozně pomalu markuje. Já když mám čas, tak jdu za ní a bavím se s ní. A když nemám čas, tak se tam ani nepodívám, protože vím, že to bude na 4 hodiny, jako ta pokud. Ale tohle se hrozná zabavit, že jsem tam takhle potkal po letech pěkně. Ale no, to mě připomíná, ale prostě když ty se bavíš s těma lidma, tak oni ti to vrátí nějak. Chápeš, to je prostě dobrý skutek pro ně, je to nějak znevšedníš ten den, který je pro ně prostě všední, že sedí prostě 12 hodin za pohledem mobile. Oni se pak připadá jako člověka na jako stroj, víš co? A chápeš, že má tady prostě bilu, do které chodím pomalu každý den a potkám se s těmi prodavačkami hrozně často, takže oni prostě mě nějak registrujou, a když se s nima bavím a takhle, a vždycky prostě, jo, ví, tak... Registrujou tě, jo, jakože rovné číslo. No, a jakože s mým partnerem třeba neregistrujou. Jsem jednou si prostě ráno spěchal do práce, udělal jsem si nákup a vidím kaprisone ve sledu, hej, dám si kaprisone po letech prostě pěkně no. Za hlavou. Ale jak jsem spěchal, já jsem prostě zaplatil to všechno, hážu to do batohu a to kaprisone jsem si chtěl vzít do ruky a vypít to po cestě na šaninu. Jenomže jak jsem to házel do batohu ty věci, tak jsem to kaprisone nechal tam ležet do té pokladny. No. A ta prodavačka ho schovala, protože jsem to tam nechal. A další den jsem tam přišel do byly. Drsný. A ona že hej, nenechal si takhle prostě, a já ty vole, to jsem tady nechal teda. A ona tak tady máš, a já ty vole, díky. Tak to je jenom pořádnýho plácáka, ty jo. Jsem říkal, hej, dík bro. Dík bro. A bro, no co je to prostě, jakoby, že když těm lidem nějak jakoby vyjadřiš nějakou, předáš jim něco, tak oni ti, tak pak předají kaprisone. Jak bych mě tak mít, ne? Koho co? No hele, mám tady jenom jako jednu otázečku, která mi napadla. Počkej ještě, to byla taky zábava věc, co jsem byl v Albertu. No. A tam jsou prostě takové jako signifikantní nějací lidi, kteří tam jsou už nějaké roky třeba. No. Ale jo, k tomu mám dvě vlastně storky. To je předevčíře, nebo to byla, jsem tam byl a koupím si humus, normálně nátělku na chleba. Tak to je humus. A přesně tohle řekl, tam bude to té pokladně. Oni se tam namarkovali, oni se z ní nakupovali ještě nějaké housky a bíral nebo co, a on to tam namarkoval a pak tam jenom markuje ten humus a říká, tak to je teda humus a já. OK, dobře, gratuluju, vymyslel jsem tím, který vymyslel už někdo, kdo vynalezl humus, ale nevadí. Já si ale říkám, u těch našich, no nevím, jestli to věká, u mých tipů si určitě říkám, že mě hrozně baví je říkat a vím, jak jsou debilní a kdybych je slyšel zvenku, tak mě budou hrozně srát. Je to rozhodné. Jakože já jsem
teďka kamarádka mi pouštěla video, který jsem nahrával asi před rokem a já ty vtipy, který jsem říkal, tak já jsem u nich úplně brečel a blinkal zároveň. Ale když jsem je v ten moment říkal, tak byli skvělý, jako pro moji hlavu, víš co. Nebo lépe řečeno, mi to bylo úplně fuk, no. A s tím je ale spojené to, že jsem prostě jednou byl v Alberti, kupoval jsem nějaké pivo nebo co něco takového? Albert je životní styl, tyjo. A prostě Borka, že pípla pivo a říká, na občanku se zeptat nebudu, však vím, že máte přes 18 a já. Jak to víš? A ona. No, však ze základky se známe. A já. Prosím, úplně, že do to fér, že neznáme se ze základky, jak si můžeme znát ze základky. Navíc já jsem na základku chodil do 5. třídy. To je, jak poznáš, že teďka už mám přes 18, když... A ona byla učitelka nějaká to let? Ne, no, ona byla třeba podle jako podobně stará jak já, hrozně podobně. Ale jmenovala se Ludmila a já si nepamatuju žádnou Ludmilu, co by chodila na stejnou základku jak já. A třeba ještě dva dny jsem nad tím přemýšlel, jaká Ludmila to probala byla. No ale když se ještě vrátím k tvé nějaké kreativní kariéře. Kariéře? Tak mám... To je takový štímné, spíš než kariéra. Kariéra není. Jsme jak Martin Fenin. No, tak asi. Taky žiju takový jako bohemský život, jak Martin Fenin. No, tak mám taky dvě otázky. Za prvé... Ani, možná to jsou ty stejné, no ne, jsou podobné. Jaký máš plán? Ty jsi mi říkal před dvěma dnama, když jsme s Šimonem byli v novém sklepě, nebo jaký to je, ve starém sklepě, takže máš nějaký plán, jakože bys vydal další sbírku. Ty jsi teďka vydal sbírku básniček, tak mi můžeš něco říct o tom? Nevím, pojď si básniček, já to nenazývám básniček, já jsem schválně i v té anotaci tam na začátku, jak tam je to napsané pěkně, že tam je to popsané, že kolik člověk tam nejde, že no. Tam máš ten předkrm, ilustrace, počet, to. Tak jsem tam schválně napsal, že u tohoto jsem tam napsal, že to je 42 textů. Protože to nejsou všechno jako básniček, nebo takhle. Já to ani nenazývám vlastně, protože... Třeba v tom předkrmu se to často ani nerýmovalo, no. Jo, a tak oni jsou to takové jako dadaistické básně, bych řekl. Půpovídky, no. Jakože, víš co, dadaismus je taková věc, která se prostě nerýmuje, ale dá se to nazývat básně, protože dá. Prostě je to... No, dá. Je to prostě úplně něco jako abstraktního, absurdního. Když to tady tohle byly jako konkrétní myšlenky, nějaké jako... přímo věci, ne nic jako abstraktního, ale zároveň to nebyly často prostě básně, ale byly to jako myšlenky, nějaké prostě jsem vyplivil něco na papír. Baví mě ale jako toho Matise, že to, ty jak jsi říkal, že jako potřebuješ to, co píšeš, nebo ta tvoje tvorba je ze života, je to prostě to, co se tě týká, a to je přesně to, co v tom vidím, a že je to taky upřímný a ze života, a že je to aktuální, no, a myslím si, že to je přesně to, co mluví jako k těm lidem, no. Ale zároveň jako nad tím jsem přemýšlel hrozně, jestli vlastně, protože to byl takový jako docela struggle, který mě v jednu chvíli docela zastavil nad tím, jestli to mám dodělat nebo ne, že jsem přemýšlel, jestli chci takhle jako dávat tolik jako svého soukromí a i často jako den. A pak jsem si uvědomil, že to vlastně jedno, protože to jsou prostě všechny věci, které se staly někdy, prostě tak se to stalo a už jako to neudělám, že se to nestalo, takže proč to jako i neříct, že? To je jako, já jsem včera nebo když to bylo, jsem si to uvědomil, že vlastně se pár dal na Instagram, že má měl rakovinu překonat, nebo má, nebo nevím, takhle. A to je jako podobný podle mě věc, on jako, když se mu to zjistilo, že má nějaký nádor nebo co, tak asi to taky nechtěl dávat ven, ale pak jak nějak už přešel těma fázma, už je prostě nějak jako překonal, dejme tomu, tak si řekl prostě, už je to za mnou, tak proč jim to prostě nedat? Ale on tady na konci psal, že jakoby, že to není o tom, že se pade chudáček má rakovinu, no, ale že tam na oddělení byl se spoustu věcí lidma, že je to hrozně o mindsetu. A já obecně věřím, že jako otevřenost a upřímnost buduje důvěru a že to má smysl, přestože musí mít koule. Volá mi Michale Varousová, budeš v podcastu. Jak zavolám? Čo, Míšo? Mám se dobře. Aha, tak si nase. Takže, no, jak jsem říkal, že mi přijde, že ta otevřenost hrozně buduje důvěrou, že to má smysl, přestože je to
pro mě často těžký, tak... Takže když jako jsi takový otevřený v těch básničkách a jsou ten jako často takové věci, které bys jako jednak nepřiznal, tak, tak si právě myslím, že je to právě hrozně skvělý a že to je to, co přitahuje, víš? Však právě jsem si to uvědomil i tím, že vlastně to je třeba nějaký jako shit, přes který jsem se dostal třeba. No. A někdo, kdo si to přečte, tak si uvědomí, aha, já jsem v té situaci a yes. tak mu to možná pomůže třeba, nebo takhle, že nebo prostě jsou to situace, do kterých se dostává úplně každý člověk, ale třeba si myslí, že tohle se stane jenom mně, ale pak když si to přečte, tak si uvědomí, že hej, to se asi stává jako každému, nebo tak, že vlastně to jako, ta otevřenost je podle mě hrozně důležitá v rámci nějaké jako, nebo jako celkové sdílení je jako hrozně důležitá věc v tom si jako uvědomit, že člověk jako není sám, který mu se něco děje, ale prostě to asi jako v celku běžná věc. Já si právě říkám to stejný. Já teďka na tom EPčku, který budu chtít vydávat před velkýma prázdninama, tak tam mám právě takový dva depresivní songy. A songy, písničky, songy neříkám. Taky. A právě víš co, přemýšlím, že jestli je mám vydávat, protože je to takový, že si poplaču do majku a je to takový, že ze sebe dělám chudáčka. Jako přemýšlel jsem, jestli to vůbec má smysl, víš, jako něco takového vydávat, protože jako nepotřebuji jako ze sebe dělat chudáčka nebo tak vystupovat, ale na druhou stranu si říkám, že chápeš, někdo jiný, kdo si to třeba pustí, tak prochází nějakým mnohem větším hovnem a totožní se s ním a třeba mu to pomůže, jenom já nevím. Jako to je takový spasitelský mindset a to jako taky, jo. A to jako taky nechci dělat, ale víš co, nechci to... Jako třeba tak někomu jinému bude mluvit a já vůbec nemám tušení, víš? No právě, to mě právě třeba hrozně baví na Matisovi, který jako... Nedokážu se úplně vžít do té jako situace, ale kdy on prostě na prvním albu má třeba nějaký jako v podstatě love song, o svojí prostě přítelkyni, si kterou má dítě a takhle a žiju prostě v pohodě spolu a takhle a pak se prostě rozešli a na dalším albu úplně jako říká, jak byl prostě shit hroznej a takhle a že ho prostě úplně týrala v podstatě a že jako pro něj si zpětně uvědomit, že vlastně na předchozím albu vydal lasnou. A teďka už ho prostě neužijí zpátky, protože to už prostě všude na streamech a na CDčkách mají lidi doma. No jasně. Asi jako uvědomí tady tu situaci, že vlastně, no tak jako se mi to stalo, tak se to nějak změnilo. A vlastně hej, to se může stát úplně každému, že prostě bude s někým žít, tak se rozjedou a vlastně, když si uvědomí tady ten kontrast někdo na těch jednotlivých albech, že tak asi je to docela běžné, že to prostě někomu může taky jako takhle zarezonovat, takzvaně v hlavě. Že se to jako stane asi i někomu prostě jinému. No prostě, že jako tam udělá prostě fucking track o tom, že měl úplně na hovno otce, který mu prostě zemřel a mu vůbec nevadí, že zemřel, protože pro něj už byl mrtvý předtím a takhle. Tak tohle dát ven je prostě, to je strašně jako osobní věc. To je strašná, jak bych to řekl česky, vulnerability. Jo. Zranitelnost, no. Tak no. A zároveň tím, že to dáš ven, tak ukážeš i těm ostatním lidem, že prostě se to může stát prostě a že se přes to dá nějak přenést a takhle. Na majku otvorím se jako flašovým. No, ale je to tak jako, že podle mě ta otevřenost v tom je hrozně podstatná, protože podle mě aj, já to aj tak beru, že psaní je jako jedna z nejlepších forem nějaké jako terapie. Že prostě člověk si dokáže nějak díky tomu uspořádat líp ty myšlenky v hlavě a tak. Proto si myslím, že má smysl ten deník psát, nebo journaling jakýmkoliv způsobem, musí si psát každý den, ale... A zase zároveň to je to podle mě jako něco trochu jiného v tom, že ty napíšeš si ten deník, ale pak si k tomu třeba nevrátíš. Nebo jakože napíšeš to a necháš to prostě v tom deníku a už si na to zpětně nepodíváš třeba. No. Když napíšeš nějaký kus umění, nějaký track nebo nějaký básně nebo nějaký prostě něco a dáš to někam prostě ven, tak jednak ty se k tomu furt nějak jako vracíš podvědomně, protože je to nějaká tvoje tvorba a ještě ostatní tě k tomu upozorní, že aha, tohle je zajímavý, to, takže ty se furt nějak k tomu vracíš a furt se nějak
rekapituluješ tu myšlenku a prostě nějak jako uspořádáváš, a je to prostě něco jiného, než jenom tu myšlenku prostě vypustit a nechat ji tak. Proto se mi právě líbí koncept toho One Line a Day deníku, že po tom roce jako se k tomu vrátíš, protože je to stejná stránka, chápeš? A že se vrátíš k tomu, co jsi dělal za rok. No ale máš pravdu, že s touto tvorbou to tak funguje víc. A hlavně mě hrozně baví ten koncept toho, že já když něco vydám ven, tak ty pocity a myšlenky zakonzervuju a budu tam prostě za 40 let a až bude 50-60, tak si budu říkat, OK, tak tohle byl ty hodný chlapec, když mu bylo 20, chápeš? Jo, ale to prostě přijde úplně fascinující. A i když si prostě přešlu ty věci, co jsem napsal prostě před dvěma rokama, tak asi vlastně uvědomím, jako kde jsem byl před dvěma rokama a jako mnohem líp se mě vrací z těch myšlenkách, nebo mnohem si uvědomuji, že já, tak tady jsem prožíval taky nějakější, tak nějak jsem se z toho dostal, tak no tak a jakože líp podle mě dokážeš pracovat se svojí hlavou, když to nějak jako tu myšlenku nějak si vizualizuješ, ale nějak ju jak to říct? Nějaký ještě v té hlavě jako zachytíš znovu nějaký impuls? Spíš to, že mi nějak no podle mě asi nejbližší je to slovo vizualizuješ, nějaký prostě přetvoříš do něčeho hmotného. No. Protože tu myšlenku jako takovou máš jenom v hlavě. A můžeš si z té hlavy kdykoliv vytratit, nebo si úplně kdykoliv můžeš podvědomí vrátit prostě do hlavy. Ale když prostě přetvoříš v něco hmotného, nějakou prostě nějaký text, no. Nebo nějaký obraz. Nebo hlavně to z hlavy vydáš ven před sebe a můžeš zkoumat, no. Tak to můžeš, no. Já jsem se pořád nedostal k té otázce. No. Ty děláš videa z básničky, no, buď píšeš, nebo určitě psal z básničky, měl jsi pár vystoupení slamových, měl jsi pár vystoupení jako stand-up komik. Co je tvým cílem tady v téhle tvé kreativní činnosti, nebo jakoby proč to děláš? Co je cílem a proč to děláš? To je první věc. Druhá otázka je, jaký máš plány třeba v budoucnu? Máš tedy jako třeba další sbírka, nebo chceš jako vystoupení nějaký, nebo chceš se udat nějakým směrem, takže jaký projekty nebo věci plánuješ a vlastně proč to děláš a co je cílem? Já jsem nedávno nad tím přemýšlel, že vlastně člověk dělá nějaké věci prostě podvědomě, i když si to odvolňuje nějak jinak, tak podvědomě to dělá kvůli něčemu úplně jako jinému, než si myslí. Ale třeba jako, to je hrozně zajímavé jako analyzovat tady ty důvody, proč člověk něco teda vlastně dělá. A já jsem se to jako nedávno uvědomil, že prostě tady ty moje vystoupení a vydávání něčeho ven, tak souvisí podle mě i s tím, že furt mě prostě vždycky odmala lidi říkali, jak mám hrozně malý sebevědomí a já si teď potřebuji něco dokázat. Že prostě někdo ocení to, co dělám. Jo? A i když si to prostě neuvědomím v tu chvíli, že prostě chci vystoupit s tím slevem, protože mě baví to, co jsem napsal, tak možná podvědomě s tím vystupuju, protože chci si dokázat, že to je dobrý. Nějaká kompenzace z minulosti věcí. No, možná. A nebo spíš i to, že prostě mě to, že mě prostě někdo třeba ve 14. řekl, že mám hrozně malý sebevědomí a že jako s tím se moc daleko nedostanu, tak jsem to nějak zpracoval, tu myšlenku, a říkám si teďka, že to zkusím nějak spravit, zkusím nějak to sebevědomí získat, zkusím nějak prostě se sebou něco dělat. A je to spíš, že dokážu mu, že nemá pravdu, anebo OK, možná na tom něco pravda, zkusím na tom zapracovat. To spíš, že zkusím sám sebe někam posunout, jo. Než že bych potřeboval někomu něco dokázat. To stejně jako, že někdo mi prostě říká, že jsem teďka přestal na měsíc pít, abych ostatní přesvědčil, že nejsou alkoholik, a pak se do toho zase vrátím, abych prostě pil dál. Ale spíš to je o tom, že se sám jako někam posunout. Spíš být sám se sebou, že? Dokážu si sám od sebe udělat prostě pauzu a jako... Mně taky přijde, že to jako tohle třeba s ostatníma moc nemá nic společný, jako, že je to spíš jako tvoje věc, no. Ale jako to podvědomí v tom potom dělá jako hrozně velkou roli, že si uvědomuješ to, co o tobě říkají ostatní a nějak s tím pracuješ. Ale je důležité jako nepracovat s tím kvůli ostatním, ale kvůli sobě. No. Ale jakože
zároveň samozřejmě jsem si uvědomil hned jako po prvním nějakém, nebo po prvním, druhém svém vystoupení, že to, že ti někdo řekne, že to bylo fucking dobrý, anebo to, že ti prostě potom lidi zatleskají, je to nejvíc, co ty můžeš dostat jako pro svoje... jako toho má prostě člověk úplně nejlepší pocit, který no. existuje, podle mě. Jako dát prostě dobré vystoupení, pokud ti lidi zatleskají, je prostě úplně v tom momentě ty můžeš úplně tolik... to je úplná euforie, jako že ty jsi úplně ve stavu, když si říkáš, kurník, já jsem teďka úplně dobrý člověk. A hrozně baví tady ten pocit toho, jako nějak si uvědomovat to, že vlastně to si děláme jako dobrý a že to ty lidi baví. A proto aj jsem v sobě často hrozně... Jakože to přináší, že jakoby tvoje úsilí a tvoje jako tvorba a tvoje aj něco, co tě baví, přináší hodnotu druhým lidem. Jo, že to není prostě a oni ti to vrací. Jo, že to prostě není k hovnu, ale že ty lidi to ocení. A proto aj já jsem hrozně kritický k tomu, co napíšu, protože se na to dívám jenom sám svým pohledem a nedokážu vnímat to, jak to berou druzí. Ale pak, když to prostě přednesu a mám ten feedback od ostatních, tak si mnohem líp uvědomím teda, co je dobrý a co ne z toho, co napíšu. Že prostě třeba z těch 42 textů, co jsem dal v té sbírce, tak si říkám, že některý jsou prostě strašně špatný a pak někdo řekne, aha, to je hrozně dobrý vlastně. Vůbec nevíš. A já pořád, že wow, dík. Tohle jsem si myslel, že třeba úplně nejhorší z celé té sbírky a ty říkáš, že to je dobrý, tak to je fakt cool. Proto jsem spíš zastáncem toho, jakoby vydávat věci ven a ať jako ti ostatní učí, co je dobrý a co se jim líbí a co ne, a víš, abych nerozhodoval za ostatní, že to je špatný, tak to nevydám a někomu by se to třeba líbilo. A hlavně. Mě to aj baví dělat kvůli tomu, že já nechci, nepotřebuji mít prostě miliony sledujících lidí jak prostě Rytmus, ale chci mít prostě ty fakt jako blízký lidi, kteří mě řeknou prostě tohle je pak dobrý, nebo tohle třeba je špatný a to můžu zapřít, ale stačí mi prostě jenom pár lidí, kteří to budou prostě sledovat. Kteří to možná fakt chápou, jsou s tím silnic jako spojení. No, že tohle je podle mě mnohem víc, mít prostě pár lidí, kteří to fakt jako vnímají, než mít prostě stovky tisíce lidí, kteří ale to berou jako jeden z, jako z x milionů nějakých jako uměleckých věcí. Máš nějaký projekty, který plánuješ teďka nějak? Nebo máš v hlavě, že by se třeba chtěl? Já mám hlavně jako milion věcí, ale... Protože to, co se týče mě, já chci teďka vydat EPčko a tak pracuju na tom, no. No, ale to je taky jako můj problém, že mám v hlavě kotel věcí a pak teda nic neudělám, protože nevím, co z toho mám jako dělat. Ale... Já mám jako hrozně dlouhodobý plán, jakože přemýšlím nad tím, co jako v budoucnu bych mohl někdy teoreticky udělat a neříkám, že prostě se do toho pustím teďka. Jo, třeba mě bavilo to, jak jsem vydal tu sbírku, ten celkový jako koncept toho, ten design a takhle, mě to hrozně bavilo. Si říkám, že vypadá to fakt dobře, mohl bych tady tu formu s ní pracovat i dál a mohl bych to používat prostě i v budoucnu, že prostě to bude nějaký zápisník, jako na nějaké téma třeba, jo. No, to Ale vlastně není to věc, na které bych začal pracovat teďka, ale napadla mě tady ta myšlenka a třeba za 2 roky, až budu mít napsaný nějakých prostě x textů, tak se k tady té myšlence vrátím a dodělám teda, jako dotáhnu do konce. Jo. Jo, že na tom nemáš žádný časový deadline. Jo. Protože já jako hrozně nemám rád deadline, co se týče tvorby nějaké. A jako je to vidět na tom, jak jsem ten zápisník vydal, že na čtvrtý genu kolikády pokud. Jasně, no. Protože na to prostě potřebuješ mít ten moment, kdy to jako fakt přijde. Ne? No, jako já si tak myslím, že když prostě něco vytvoříš, tak to ještě má svůj čas, než to prostě nějak prezentuješ. A ten čas je už nějaký jiný, někdy to prostě týden, někdy to měsíc, někdy to rok, třeba ano. Ty jsi říkal, že uděláš zápisník třeba na nějaký téma, nebo tak, ty ses aj jako měl ne úplně k žurnalistice, ale k psaní obecně, jako dákalo by ti třeba napsat nějakou
krátkou knížku nebo nějaký soubor textu, třeba na nějaký téma, jako prostě jako psát, ne jako básničky, ale jako psát něco dalšího? Jo, já mám, ty vole, já mám rozpracovaný jako, nebo to byla taková myšlenka, která mě napadla prostě před půl rokem nebo kdy, že bych si hrozně rád nějak uchoval celý tady ty poslední dva roky, kdy jsem prostě úplně si získal prostě vztah ke Slovensku a událo se prostě za ty dva roky spousta věcí prostě, které mi úplně změnily život. Nějaký životopis? A že bych to vlastně hrozně chtěl nějak jako uchovat někde, ale zároveň to nechci prostě psát tak jako plitce, že bych prostě jel prostě časovou osu toho, co se dělo, ale že to chci prostě fajn něco jako dát a mám jako napsané asi první dvě stránky nebo kolik. A zatím je to jako hrozně, já jsem to začal psát někdy před půl rokem, napsal jsem ty dvě stránky a už jsem se k tomu nevrátil a nepsal jsem to dál. Ale nedávno jsem na ten dokument narazil a přečetl jsem si to a hrozně baví, jak jsem to napsal, ten styl. Takže celkově mě jako baví psát a i jako nějaký jako story time nebo jak to říct. Že vlastně i původní koncept toho zápisníku byl, že tam k tomu bude nějaký úvod, který vysvětlí jako víc do hloubky ty jednotlivé texty třeba nebo tak, že jsem měl asi úvod na asi 4 strany, který byl jako čistě nějaký jako příběh o tom, jak prostě... Ten tam nebyl, no. Jak prostě sedím v hospodě a uvědomuji si prostě nějaký věci a takhle. A pak jsem si řekl, že na to seru, protože tím bych to úplně pokazil. Nebo ne, pokazil, ale... Takže že potřebuješ někomu nic vysvětlovat, protože každý si to interpretuje po svým a to je správně. To je jedna věc. A jako druhá věc byla, že za ten... ten úvod jsem napsal někdy před skoro rokem a za ten rok se toho spoustu změnilo a už by to prostě nedávalo vůbec smysl. A za dva roky už vůbec by to nedávalo smysl, kdyby si to někdo přečetl znova. A jsem si řekl, jako proč tam spát tady tohle, když to vlastně můžu nechat bez vysvětlení a za dva roky to ten text bude někomu dávat jiný smysl než teďka, ale bude mu to furt dávat nějaký jeho prostě smysl, který si on v tom najde. Což je podle mě taky docela podstatné. Jako tady to jako beru jako v ohledu všeho jako umění a i obrazu a huby a takhle, že ty když to vysvětlíš, tak to úplně ztratí to kouzlo toho. Tak, když vysvětlíš vtip prostě. A řekneš nějaký vtip a pak ho dovysvětlíš a úplně to ztratí ten moment. Ale tak to má každý, že jakoby scénáře a i jakoby povídání a všechno, co má jakoby, co přijímá, tak se jakoby interpretuje do svého života. A když někdo říká svůj příběh, tak ten člověk, který to poslouchá, si to interpretuje do svého příběhu a přemýšlí stejně o sobě, když slyší nějaký druhý příběh, takže si myslím, že je to úplně přirozený tady tohle, no. A mě jako hrozně baví ty myšlenky, které jsou za těma jednotlivými textama, jak to hrozně rád někomu prostě povysvětlila všechno. Jasně, jo, to chápu, no. Ale pak si říká, že by vlastně tomu člověku bych to úplně zkazil, protože on by tam pak viděl jenom to, co jsem mu řekl a o čem to je, a nedokázal by tam najít potom nic jako jiného. Jasně. Protože... Hrozně, já to říkám vždycky všude, hrozně mě láká představa, až se budeme bavit za rok a budeme jako zkoumat, kdo jak se jak posunul a jak jsme na tom, to mě baví. Že já jsem si to nedávno uvědomil, že vlastně za ty 4 roky, co jsme si sedli do lavice a začali se bavit, tak jsem se tak brutálně posunul, že jako nechápu, co se stalo, že kdyby mě někdo řekl před 4 rokama, že to stane, tak mu řekl, že to je úplná blbost. Jako, to je strašně hovno, co si vymyslel. No jasně. Tak třeba je to taky hovno, akorát mi v tom žijem a neuvědomím si to. To za bych neřekl, protože když ti prostě 40 lidí si koupí tvoji knížku a řekne ti, že to je dobrý, tak to asi hovno není. Jakože to je jako já jsem sám k sobě jsem prostě kritický, ale zároveň pak dokážu jako nějak vnímat ten feedback a uvědomím si, že vlastně třeba to asi není tak špatně, jak jsem si myslel. Protože já jsem měl fucking goal, že jestli těch knížek bude na 25, tak to bude úplně insane a bude to úplně mega. O tom, no. A pak prostě teďka jestli 40 nebo kolik, a je úplně, že prosím, co se jako stalo. A to je jako, mě to zároveň jako baví se podceňovat, protože potom jako člověk na mnohem větší radost toho, že se něco povede. To mě třeba hrozně baví na stand-upu, že já si prostě myslím, že už je to jako, že pousním se nad tím, ale třeba to je něco, co
na čem se bavím jenom já. A to souvisí asi s tím. Když to řeknu někomu jinému, tak to bude hrozně blbý a trapný. Ale pak se na tom lidi smějou a zatleskají mu potom a já si uvědomím, že a tak díky moc, protože pak máš mnohem lepší ten pocit z toho, když se na začátku podceňuješ a ty lidi to cení, než kdyby se přeceňoval a říkal si, jak je to hrozně dobrý a pak to lidi nedocení. To souvisí asi s tím nemít žádný očekávání, než se podceňovat, ale no, asi mluvíme o tom stejným. No. A jak si na tom s tou značkou oblečen? No, to jako, projekty rozdělané. Je to jako, že já jako o tom biznisovém světě nevím tolik, nevím ani o marketingu a nevím ani, jak moc jsem na to povahu stvořený, abych se pouštěl do něčeho, jakože prostě teďka budu promovat nějakou svoji značku, protože žádná značka neexistuje. Nicméně, to bych měl ještě vyplnit do internship portalu, ale pokud všechno vyjde dobře, tak v rámci školy budu moct pracovat na té své značce. Jakože budu moct dělat takový internship ve své vlastní firmě, což, teďka v rámci toho, což je ta značka. Což je teďka v rámci právě jara, no. Těch tří měsíců zhruba. Takže na tom jako budu pracovat, jako zkusím. Tak jako já nevím přesně, co to všechno bude obnášet, mi bude mít i nějaké přednášky, co se týče biznisu a já uvidím, jaký to bude, budeme mít nějaké vedení. Moje představa v hlavě je, že bych třeba si udělal webovky, že bych konečně si stvořil nějaký logo, že bych vydal nějaký další drop, který by měl jiný design. A možná bych to zkusil nějak zpromovat a uvidíme, jak mi s tím pomůže ta škola. Já pořád sice dělám tady tohle, což je hrozně komplexní věc, ale můj obor je grafický design, takže já bych prošel z toho předmětu nebo z toho svého oboru, tak musím dělat takové věci, co se týče grafického designu a ty biznisové věci jsou sice potřeba, ale nejsou relevantní pro ten můj obor. To znamená, že já to musím skloubit nějak dohromady, abych to všechno rozjel, co se týče toho fungování biznisového, ale abych splnil ty podmínky školský. No, takže když se mě zeptáš nějak konkrétně, tak ti dokážu říct, že no, chtěl bych se udělat stránky a chtěl bych vydat další merch a chtěl bych to zkusit nějak víc promovat a rozjet, abych z toho udělal funkční věc, víš, se musím popřemýšlet o nějaké audienci, o tom, jako ke komu mluvit. A audience vás ohavel. Tak, no. A tady ty věci okolo, no. Jsem jako sám zvědavý, co se dozvím, no. To hrozně baví, jak lidi prostě celkově jako něco dělají. A i když si třeba Ondřej, že jo, měl tu Fame značku, že jo? No. A vydal prostě jen tak, vydal prostě nějaký trika mikiny. Tak on kdyby se do toho opřel, tak to má strašně budoucnost. A to je prostě, to mě hrozně baví, že prostě člověk má vůbec nějakou myšlenku a je jako hrozně cool, když ji jako dodělá dokonce, protože vnímám jako v okolí hrozně lidí, kteří mají prostě nějaký jako super dobrý nápady a projekty vymyšlený, ale pak se do toho nepustí a je to fakt jako škoda ovšem. Na druhou stranu je to o tom, co chceš dělat. Já když budu pleskat mikiny s designama, tak je to hrozně prvoplánová věc, víš co? A pokud jakoby chceš dělat, třeba co vidím z Instagramu, tak Andreje teďka hodně baví ta 3D tvorba, ale víš co, obecně, já nevím, Čižmářovic, jsou takový hodně jako kreativní a myslím si, že jako když jenom jako vydáváš jako design na oblečení, tak je to pro ně hrozně takový nekreativní, jo, víš? A jakože víš co, to pak si musí říkat. To je fakt, že když prostě bys si měl vyrobit nějakou svoji prostě značku, tak tím zabiješ tu kreativní tvorbu a jako to musíš, zase, nebo ne úplně zabiješ, ale musíš prostě kotel času věnovat i tomu prostě marketingu, tomu tady tě postavit. No a to mě třeba baví, ale jakože já se o to zajímám, já o tom nevím, ale baví mě ta stránka a nicméně chápeš, je to o tom si říct, zase být k sobě upřímný a říct si, co chceš, třeba jako třeba si říká, OK, vidím, že by to fungovalo, ale vlastně to nechci dělat, víš co? No, no. Uvidíme, jak se to vyvrbí, tyjo. Já si představil takovou jako situaci, nevím, jako tak, jako filozofujeme, ano. Prostě úplně abstraktní myšlenka, klasický pohovor, jako kde se vidíte za 5 let, víš co, ne? A tak si představil vlastně situaci, že prostě
bych třeba dám jako úplně takovou jako... Idylku? Ne idylku, ale spíš jako takovou úplně abstraktní jako myšlenku. Tak jako, kdybych vycházel z tady toho, čeho se bavili, že třeba já bych za 5 let prostě měl nějaký stand-upový vystoupení, kde bych měl na sobě tvoji mikinu a pak bych šel prostě domů a poslouchal tvoji hudbu prostě, víš co? No, což se reálně bude stát tady teď, že jo? Ale prostě jako tady ta myšlenka mě hrozně baví, si vlastně budem mít, že kam se můžem tady to dopracovat za nějakou dobu a kam se to až jako můžu posunout. Jo, jakože, no, je to zajímavý, jakože dokud je to upřímný, nebo dokud... Respektive tak si to uvědomím, že já bych nějaký stand-upový vystoupení, na kterém by v hradišti byl někdo, kdo by měl tvůj merch a někdo jdou poslouchat tvoji hudbu třeba. To by bylo úplně jako insane vlastně, když si to uvědomím, že jako to je úplně něco tak strašně nereálnýho, ale vlastně je to úplně klidně možný za nějakou dobu. Jakože nic já si budu... Jakože víš co, já to nedělám, protože... No jasně. Já to nedělám, protože bych chtěl být slavný, já to dělám, protože mě to baví a protože chci něco vyjádřit, chápeš, jakože... To neznamená, že si nebudu zabít, když to dopadne dobře, že jo? Ale to... Díky za tvůj čas, to další můj... Je to velice zajímavé. Můžeš mě nalokat. Tak čus. No samo. Ještě musím dělat tohle. Ježiš.